Připravte si s námi tohle dokonalé vietnamské žluté curry s krevetami. Krevety rozmrazte ve studené vodě, pokud jsou mražené. Pak choi nakrájejte na podobně velké kusy a oddělte bílou část od zelené. Mrkev rozkrojte na půl a nakrájejte na tenké plátky. Vermicelli nudle uvařte podle obalu, sceďte a schlaďte studenou vodou a pořádně propláchněte, aby se neslepily. Krevety dobře osušte papírovou utěrkou, pokud bychom je dali na pánev, mokré budou prskat a připálí se. Rozpálte wok nebo hlubokou pánev s trochou oleje. Suché krevety opečte z obou stran do zlatova. Přidejte mrkev a bílou část pak choi a krátce vokujte, aby zůstala křupavá. Vmíchejte vietnamské žluté curry od živiny, nechte ho pár vteřin orestovat. Krásně se rozvoní a bude výraznější. Zalijte kokosovým mlékem a krátce provařte. Omáčku ochutnejte a dolaďte třeba trochu sojovky. Můžete sáhnout i po naší pad thai nebo teriyaki omáčce. Nakonec přidejte zelenou část pak choi jen na chvíli, aby zůstala svěží. Do misky dejte vermicelli nudle, navrch nalijte curry s krevetami a zeleninou. Ozdobte bazalkou nebo koriandrem a zakápněte limetkou nebo citronem. Mňam!